Krásný dobrý podvečer, dámy a pánové. Omlouvám se za malé zpoždění, ale spouštěl jsem to tady zase na poněkolikáté. Naštěstí se povedlo asi na 10. pokus. A teď už vás zdravím, jak vidíte, z Prahy. Z mé obvyklé pracovny už jsme se vrátili z dovolené, což samozřejmě na jednu stranu je to trošku smutné, protože jsme si to tam užili s rodinou dokonale, ale na druhou stranu mám plno energie a plno odhodlání znovu se pustit do práce. Protože opravdu nás čeká spousta věcí, které musíme pro tuhle zemi odvést. Jinak není žádná možnost, že se tady cokoliv pohne k lepšímu. Já to dneska vezmu hodně z hurta, řekl bych, protože opravdu ta situace je naprosto šílená. Řekl bych, že nabírá na obrátkách a že se zhoršuje každým dnem. Budu moc rád opět, když budete sdílet tohle video. Už máme přes 1000 diváků fantazie. Moc děkuju, velmi si toho vážím. A prosím, sdílejte, protože jak už jsem psal dneska, tak v momentě, kdy si pustíte otázky Václava Moravce, já to prostě nedám. Nezlobte se na mě, já to prostě nedám. To se nedá poslouchat. Těm lidem absolutně nejde o naši zem, prostě Stanjura a spol, to nemá s nějakou péčí o naše obyvatele vůbec nic společného. To už je jenom boj o udržení se u koryt. O každý jeden den navíc, kdy prostě mohou ničit a devastovat tuhle zem. Nic jiného. Jemu už vůbec nezáleží na tom, co tady občané si počnou a jakým způsobem se bude tahle země vyvíjet. To je arogance v přímém přenosu. Já jsem zrovna chytil opravdu tu pasáž, kde se obavili o tom, že se zásadním způsobem z několika násobil objem nákupů v Polsku českých občanů. A prostě na otázku, co s tím bude dělat, on odpoví, a co bychom s tím jako vláda měli dělat? Nic, tak jděte pryč. Tak s tím nic nedělejte, a jděte pryč, když to neumíte. Pro Boha, to je přiznání, to je přímém přenosu přiznání, že prostě na to nemáte. Se jede závod Formule 1 a kdyby tam někdo dojel poslední a oni mu říkali, co s tím budeš dělat, a on říká, co bych s tím jako měl dělat? Budu jezdit poslední dál? Tak tam prostě bude zbytečný ten člověk. A já znovu říkám, prostě ta vláda už úplně rezignovala. Úplně rezignovala na to, že by chtěla pro občany v téhle zemi něco dělat. To je čistý boj o koryta, čistý boj o život, nic jiného. Tak prosím, sdílejte, protože dneska to bude opět velmi výživné. A tak jako vždycky já ty věci budu říkat na rovinu, já prostě tu politickou korektnost nemám rád a nikdy rád mít nebudu. Mimochodem díval jsem se na debatu republikánských kandidátů na prezidenta Spojených států v Milwaukee. Donald Trump se jí nezúčastnil, on udělal vlastní rozhovor s Tuckerem Carlsonem, který měl mnohonásobně vyšší sledovanost než celá ta debata. Ale to je velmi poučné to sledovat, protože tam přesně vidíte, že jasným vítězem té debaty byl Vivek Ramaswamy, což je prostě úplně nový člověk, který politiku nikdy nedělal. Já myslím, že to je trend na celém světě. Prostě ti lidé už těch Mikeů Penceů, kteří tam budou říkat, já jsem nejpřipravenější, já to všechno znám, já to všechno... Oni už mají dost. Oni chtějí někoho, kdo začne něco dělat. A myslím, že ta debata opravdu stála za to. A ještě lepší byla ta debata s Donaldem Trumpem. Já jsem zmiňoval ty tři výroky, které se mi obrovsky líbily. A musím říct, že mě ten rozhovor i pobavil, když on tam říkal, že zážitek z jízdy elektromobilem je skvělý, ale prvních 10 minut. Pak už se jenom bojíte o to, abyste dojeli. A byl velmi, velmi vtipný. Ale to, co říkal, v podstatě zaprvé tam přiznal naprosto na otevřeně, že za vznikem ISIS a Al-Baghdadím a celé té teroristické organizace stála CIA. To je podle mého názoru velmi zlomový okamžik, kdy jak Tucker Carlson, tak Donald Trump to řekli naprosto natvrdo. To, že se jim to pak vymklo z rukou, to už je druhá věc. Ale dnes prostě máme potvrzeno, že organizaci ISIS a Al-Baghdadího, které věznili Spojené státy kdysi v Iráku, následně ho pustili z nějakého neznámého důvodu, nebo respektive dneska už asi ze známého důvodu, tak prostě byla operace financovaná zpravodajskou službou Spojených států amerických. To je, myslím, velmi zásadní věc a někdo by s tím asi něco měl dělat. Ale to, co se mi tam opravdu líbilo nejvíc, byl ten závěr, kdy Donald Trump to krásně pojmenoval, kdy říkal, my prostě bojujeme za lidi, kteří tuhle zemi milují, proti těm, kteří ji nesnáší. A to je absolutní pravda. My to máme tady úplně stejně. Tady prostě lidé, kteří milují tuhle zem, kteří chtějí zachovat korunu,
kteří prostě nechtějí být řízeni Bruselem, kteří nechtějí být řízeni z Washingtonu, kteří nechtějí prostě se podvolovat ukrajinské ambasádě, která tady bude schvalovat koncerty a umělecká vystoupení, tak tihle lidé prostě musí se semknout a bojovat, táhnout za jeden provaz, protože ti liberálové, kteří opravdu chtějí mazat hranice, kteří chtějí internacionalizovat celou Evropu, tak aby tady byla migrace, plošná migrace z obou dvou stran, z východu i ze západu, aby v podstatě Piráti, jak říkají, že máme vyplňovat národnost evropská a dávat čím dál tím víc pravomocí v Bruselu a WHO, to je prostě něco, co musí mít nutně za důsledek vlastně zánik České republiky jako celku, dřív nebo později. Já neříkám, že se to stane zítra nebo pozítří, ale pokud ztratíme národní identitu, pokud nebudeme říkat, že jsme Češi, Moravané, Slezané, ale že jsme Evropané a uvidíme, že v Německu, prostě ve Frankfurtu dneska přes 50% lidí má původ migrační, nikoliv to nejsou Němci, tak to prostě, no, původem Němci samozřejmě, tak to prostě je věc, která musí začít se nějakým způsobem řešit, jinak ten stát opravdu zanikne. A myslím, že Trump má pravdu a je potřeba, abychom si to uvědomili my a postavili se opravdu za jednu vlajku a zatáhli za ten jeden pro vás, protože pokud nás budou neustále rozdělovat jednotlivosti, tak nikdy nevyhrajeme. Já jsem se o tom teď nedávno bavil s jedním člověkem a říkal jsem mu, ten rozdíl mezi tou pětikoalicí je v tom, že oni se neshodnou na 9 věcech z 10, ale shodnou se na tom, že chtějí vládnout a díky tomu na sebe neútočí, drží pospolu, brání se navzájem a díky tomu jsou u moci. U nás je to přesně obráceně. My se z 10 věcí neshodneme na jedné věci a už tu chvíli říkáme, tak to s váma končím, to nebudu dělat nic, to z toho prostě... A čekáme na nějaký ideální souzvuk všech názorů, na nějakého spasitele, který bude vyhovovat všem. Nic takového nepřijde. Nikdy nic takového nepřijde. Je třeba si uvědomit, že máme rozdílné názory, že se nemusíme ve všem shodnout, ale i tak je nezbytné, abychom to tolerovali, respektovali a táhli za jeden pro vás, protože to je to, co oni umí. Oni prostě, jak říkám, z 10 věcí 9 mají každý jinak. Ale jenom na tom, že chtějí vládnout, se dokáží shodnout, bránit se, neútočí na sebe. Tam nemáte žádné vysílače na Facebooku, kteří se navzájem kritizují a když má průšvih Rakušan, tak skritizují jeho a když Stanjura, tak Stanjuru a když prostě Vaňková, tak Vaňkovou. Vůbec, vůbec. Oni drží pospolu takhle natvrdo Piráti s ODS-kou, prostě strany, které nemají v tom programu společného vůbec nic, ale jenom prostě to, že chtějí vládnout, tak je spojuje. A my, jestli chceme tohle změnit a jestli chceme vyhrát, tak musíme dokázat to samé a musíme tolerovat určité neschody v názorech. To prostě jinak nejde. Opravdu ideální souznění nenajdete ani mezi dvěma lidmi na světě. Neschodnete se s nikým na všem. Tak pojďme prosím si tohle uvědomit a tolerovat, že máme třeba trošku jiné pohledy, ale že nás spojuje láska k té zemi. To je to, co říkal Donald Trump, že tu zemi prostě milujeme a že s ní chceme něco udělat. A to je to, co nás prostě má dávat dohromady. A ne to, že se neshodneme na jednom nebo druhém detailu. Pojďme si to prosím uvědomit, je to velmi klíčové. Dnes jsme se dozvěděli, jak na té České televizi, tak na Seznamu nám pan ministr oznámil, že energie od ledna podraží, protože se vrací poplatky za obnovitelné zdroje energií. Tak já vám tady s dovolením přečtu, co říkal pan Stanjura 11.5. v momentě, kdy oznamovali ten úsporný balíček. K těm povolenkám, nebo respektive k těm platbám na ty obnovitelné zdroje energií. Cituji pana Stanjuru. My ten objem chceme snížit minimálně o 14 miliard tak, aby ho neplatil nikdo. Stát ani spotřebitelé. Víme, že to nebude jednoduché a že ti, kteří podporu inkasují, budou hrozit žalobami a arbitrážemi. Nicméně my jsme to riziko posoudili a jsme připraveni ho postoupit. Jinými slovy, Zbyněk Stanjura nám říkal, nikdo to nebude platit. 14 miliard ušetříme, nikdo to nebude platit, nebude to platit ani stát, ani konečný spotřebitel a my prostě to zrušíme a půjdeme do arbitráží. A dnes k témuž tématu ten samý člověk, to znamená po 3 měsících, řekne následující. Letos všechno platí stát. Myslím si, že to je stav neudržitelný, takže příští rok se vrátíme k rozdělení mezi stát, domácnosti a firmy. Budu se snažit, aby ten celkový objem klesl.
ale současně vedeme debatu, jak ten podíl mít. Zda stejný, jak byl roky nastavený, nebo ho nějak změnit. Ten člověk prostě, to je lež jak věř. Kde je Cemper s jeho fact-checkingem? Kdy nám říkal pan Stanjura 11.5., že to zruší a že to nebude platit nikdo těch 14 miliard. Dnes víme, že to stát zaplatí všechno. 14 miliard, že to zaplatí stát. A pak k tomu pan Stanjura dodá, že příští rok se to vrátí a že se rozhodne, co bude platit spotřebitel a co bude platit stát. Pane bože, stát nemá žádné peníze, pane Stanjuro. Já vím, že to jaksi elektrikáři a slaboproudaři neučí, ale tak taky nedělají ministra financí, Kriste pane. Stát, ty peníze jsou naše peníze, to znamená, je úplně jedno, jak to rozdělíte, prostě pořád to zaplatíme my. Pořád ty peníze zaplatíme my. Je úplně jedno, jestli je to z pravé kapsy nebo z levé kapsy, protože pokud to bude platit stát, tak ty peníze nám prostě musí vyndat z kapes, nikde jinde je nevezme. Stát nemá žádné svoje peníze. To jsou naše peníze, pane Stanjuro, se kterými vy hospodaříte. Ne vaše, naše. Vy nám lžete do očí, vy nám totálně bezskrupulózně lžete do očí a ještě předvedete naprostou negramotnost ve znalosti toho, jak finance prostě fungují. Je úplně jedno, co zaplatí stát a co spotřebitel. To jde stejně všechno z naší kapsy. Že se nestydíte, vy nás prostě obelháváte naprosto neuvěřitelně. Já už si jenom říkám, kam tohle může prostě dál zpět, protože to je něco absolutně neuvěřitelného. Já vám tady dám jeden odkaz článku, kdy majitel IT firmy oznámil, možná jste už let, kteří četli, ale ono to opravdu stojí za to, kde majitel IT firmy říká, že prostě odchází z České republiky. Totální obžaloba státu. Prosím, přečtěte si ho. A všichni vidíte, že to není o žádné proruskosti, že to není o žádném dezoláctví, že to není o žádných dezinformacích, na které naskakujeme. Že reálně jsou tady podnikatelé, vysokoškolsky vzdělaní lidé, kteří prostě už toho mají dost a vidí, jak ten stát je devastován tou pětikoaliční vládou. Přečtěte si ten článek, ať to vidíte, majitel IT firmy. Nám jeden z největších příspěvků teď na demonstraci dal člověk, který je vysokoškolsky vzdělaný a má prostě ocenění za různé vynálezy a objevy. To sakra nejsou žádní dezoláti. Nehrajte to na nás, drahá média. Ani vy, vládo, to jsou lidé, kteří rozumí tomu, co se tady děje, na rozdíl od vás, protože vy nerozumíte vůbec ničemu. Vy ten stát plundrujete naprosto bezskrupulózně, bez zábran ho ničíte, vysáváte a vedete ho prostě zu grund. Ta japonská banka Nomura, ta počítá prostě ty ukazatele a já jsem vlastně psal někde, že společně se Srí Lankou a s Tureckem, že máme v současné době nejvyšší pravděpodobnost toho, že nám tady skokově vlastně spadne měna, čímž by schudli všichni občané České republiky naprosto dramaticky. To by bylo největší schudnutí českých občanů najednou vlastně v jednom okamžiku od měnové reformy Antonína Zápotockého. A někdo mi na to napíše, že při předpovědi Nomury mají úspěšnost jenom 64%. Nezlobte se na mě, ale jestli je 64% pravděpodobnost, že tady všichni schudneme jako stelní myši, tak mě to teda na klidu nepřidává. Nevím, jestli vám ano. A těch 8 ukazatelů, i kdyby ten měnový sešup neměl nastat, tak jasně ukazuje, že prostě Česká republika je v obrovské krizi. V obrovské krizi. Do toho jsem dneska psal dopoledne, on jak mě funguje ten shadow banning, tak to mnoho lidem z vás asi se nezobrazilo. Ale prostě už i německá ministryně zahraničí, zelená, členka strany zelených, totální prostě mainstream, Annalena Baerbocková uznala, že sankce proti Rusku nefungují. Ona tam řekla krásnou větu, ona je takový ten Lipavský prostě v sukních v Německu, úplně to samé. Ona tam řekla, že ekonomické sankce by měly být ekonomické důsledky, ale oni je nemají. Co ještě chcete dál? Já jsem to říkal od začátku, když jste ty sankce zaváděli, že je to absolutní nesmysl, že to jsou sankce, které jdou proti Evropě a že nejvíc na nich schudne Evropa, nikoli v Rusko. My jsme prostě proti těm sankcím nebojovali kvůli Putinovi, my jsme proti něm bojovali kvůli nám, protože jsme věděli, že schudneme. Takže oproti tomu, že německá ekonomika má předpokládaný pokles 0,3%, tak ruská ekonomika má předpokládaný růst 1,5%. A včera na Seznamu vyjde vítězoslavný článek, že ruské benzínky už nemají co prodávat. Že veškerý benzín, veškeré palivo, ropa jde na export.
Vy si myslíte, že jste tím vyhráli? Vy tím uznáváte, jak ty sankce jsou nefunkční. Oni prodávají, oni exportují všechno, co vytěží. Oni už nemají, vy jste tím uznali, drazí novináři z novinek, vy jste tak hloupí, že to nechápete. Vy jste tím uznali, že ty sankce absolutně nefungují, protože Rusové vyváží úplně všechno. Úplně všechno. Prostě to je dramatické selhání, které už uznává dneska úplně každý. A my to prostě vidíme v přímém přenosu a ta vláda a zejména Evropská unie, tam ti byrokrati hloupí, kteří nemají vůbec prostě ekonomické žádné vzdělání, v životě nepodnikali, jsou to kariérní politici, lékaři, já nevím co všechno, nechci se nikoho dotknout, ale prostě ty lidé prostě tam neměli žádné vzdělání z biznisu. Oni neví, jak se vyjednává, oni neví, jak funguje. Prostě Annalena Baerbock, německá ministryně zahraničí, ta vůbec netuší, jak prostě jsou ty biznisové vazby. A je jednoznačné, že ty sankce poškozují nás. Německo je v recesi, my jsme v recesi. Ruská ekonomika stoupá. A oni vám řeknou, nebojte se, už brzy začnou fungovat. Ale to už vám říkají rok. Už rok. A co rok? Ty sankce byly zavedeny po Krymu už v roce 2018. 5 let ty sankce tady jsou. 5 let. A stále se zpřísňují. A to zpřísňování jenom působí to, že my chudneme a Rusko se s tím vyrovnává a naopak ještě si vylepšuje svoje jaksi výhledy do budoucna. To znamená, pokud tady zavádíte sankce, tak je zavádí člověk, který je proruský, který pomáhá Putinovi a škodí Evropě. Každý, kdo se dneska těch sankcí zastává. Naprosto jednoznačná záležitost. Mimochodem, mnozí jste se mě ptali na summit BRICS, to, že byly přijaty nové země, Argentina, Emiráty a tak dále a tak dále. Já jsem přesvědčen o tom, že Česká republika, my to máme v těch 20 bodech toho akčního plánu na obnovu České republiky, by měla s BRICSem jednat. Já vám teď řeknu, prostě já jsem se účastnil, co by právník i co by člověk z biznisu, jsem se účastnil stovek jednání, stovek těžkých, někdy lehčích, někdy velmi tvrdých jednání. A říkám vám, že není horší vstupní pozice do jakéhokoliv jednání, než když vaše protistrana ví, že nemáte žádnou jinou možnost. Jdete k tomu stolu a ta protistrana si je vědoma toho, že když se nedohodnete s ní, tak nemáte šanci se dohodnout s někým jiným. V tu chvíli jste bez šance, můžete tam předvádět, co chcete a ta protistrana vás stejně donutí k tomu, co oni chtějí. Přesně takhle je to s Evropskou unií. Představa, že Evropská unie, že je to nějaký bohulibý spolek, kterým se snaží o to, aby České republice se dařilo dobře, je lichá. Je to samozřejmě tvrdý biznis, tvrdé vyjednávání o každou výjimku, o každou dotaci, o naprosto všechno. Psal jsem tenhle týden i o zemědělcích, o tom, že prostě už nemůžeme dál pouštět černozem. Ta vláda řekne, že prostě Babiš má prodávat za míň. Oni se reálně zbláznili. Nejvíc peněz to inkasují ty obchodní řetězce, které ty peníze, naše peníze, odvádějí do zahraničí na dividendách a na různých vnitropodnikových fakturacích. Oni si přefakturovávají, aby nemuseli danit dividendy, tak si přefakturovávají poskytnutí platform a IT systému a podobně. To je známá věc, to bych vám tady mohl o tom vykládat hodiny. A my musíme mít, anglicky se tomu říká leverage, česky páka. Vyjednávání je na tom, že máte páku, že tomu člověku, který sedí naproti tomu stolu, můžete říct, no když se nedohodneme s váma, tak ale my máme jinou možnost a můžeme jít i tam. To přesně dnes dělají africké země. Oni jednají s BRICSem, oni jednají se Spojenými státy a s různými evropskými státy a snaží se si vyjednat nejlepší podmínky pro sebe. Jednoznačně se prostě používají páku jeden vůči druhému a řeknou, no ale ti nám nabízejí tohle, tak my chceme tohle taky od vás. A tímhle tím způsobem jdou neuvěřitelně nahoru. Afrika roste, Evropa je v úpadku. Proto si myslím, že Česká republika, tak jak to máme v tom akčním plánu, by se měla spojit s Polskem, s Maďarskem, s Rakouskem, se Slovenskem a začít na této platformě vyjednávat. Stejně jako chtěli Macron na BRICS, tak bychom to měli chtít i my. Je to prostě sdružení, které je potřeba respektovat s obrovskou ekonomickou silou a vždycky je lepší mít dvě možnosti. Vyjednávat na obě dvě strany, protože prostě naším cílem je vyjednat co nejlepší podmínky pro občany České republiky. A to nám nikdo zadarmo nedá. Nedá nám to ani Evropská unie a nedá nám to ani BRICS. Ani jeden z nich. Musíme tvrdě vyjednávat a vyjednávat nejlepší podmínky pro naši zem a pro naše občany. Velmi tvrdě. Fiala, Lipavský. Představte si je u nějakého jednání. Představte si je to. To je k smíchu. To je k smíchu.
Naopak, my jsme tady proto, abychom tvrdě hájili pozici České republiky, vyjednávali jak s BRICSem, tak s Evropskou unií a jednali ideálně ve spolupráci s těmi státy, které jsem jmenoval, protože čím víc máte větší sílu, ekonomickou sílu, tím víc jste váženějším partnerem a takzvaně lukrativnější nevěstou pro ty jednotlivé spolky. A to je naše povinnost, dámy a pánové. Tvrdě vyjednávat. Ne tady mít ty floskule o tom, že musíme být spolehlivými partnery, že musíme prokázat to, že když něco Evropské unie dostáváme, takže jsme ochotni také dát a že prostě musíme jednat v zájmu celku. Ne, v zájmu České republiky. Evropská unie má být spolek, který pomáhá ekonomicky v tom, že máme společný obchod, bezcelní zóny a tak dále, ale nikdy nám nepomůže. Bude to tvrdé vyjednávání a my musíme hrát svoji kartu, českou kartu, dámy a pánové. Tvrdě českou kartu. A já jsem na to připraven. Petr Fiala ne, ani tahle vláda. Takže to je, myslím, velmi, velmi zajímavá věc a je potřeba, abychom hleděli do budoucnosti, protože já vám k tomu řeknu ještě jeden příklad. Já si vzpomínám, a ono to dokonale sedí, na to, když Nokia na trhu mobilních telefonů totálně dominovala. Všichni měli Nokia. Všichni. A iPhone tehdy připravoval, pardon, Apple tehdy připravoval svůj iPhone, první jaksi takový ten zlomový inteligentní telefon. A všichni v tom vedení Nokia si říkali, jestli jako taky půjdou tou cestou a to. A všichni argumentovali, ale podívejte se na grafy, teď my jdeme nahoru, naše zisky rostou, zůstaňme u tlačítkových telefonů. To je naše budoucnost, my jsme Nokia, my jsme lídr toho trhu, my vyděláme nejvíc peněz, to ať si tam v Apple zkouší, co chtějí, my půjdeme takhle nahoru dál, protože všechny křivky jdou nádherně nahoru a my naše zisky rostou. Pak přišel Steve Jobs, řekl tohle je iPhone a Nokia udělala takhle dolů. Ten jeden okamžik. A tohle se blíží euroatlantickému světu. Tohle se blíží euroatlantickému světu, protože my jsme sice teď si hrajeme, jak jsme mocní, jak jsme na vrchu, ale všechna čísla ukazují, že prostě ta dominance končí a že naopak to budou asijské země, které budou prostě ekonomicky v příštích letech mít na vrch. A je potřeba, abychom, já neříkám, že jsem z toho šťastný, vůbec ne, naopak, velmi bych si přál, aby Evropa rostla, Česká republika rostla. Ale to je prostě fakt, se kterým se musíme smířit a v momentě, kdy si ho nepřipustíte a když si budete nalhávat, že je to jinak, tak skončíte jako ta Nokia. Skončíte stejně jako ta Nokia. Vy musíte sledovat trendy, ne aktuální stav, ne to, co je posledních 10 let. Vy musíte sledovat trendy. A ten trend je jednoznačně jasný a Česká republika by podle toho měla jednat. Věřte mi, že znovu říkám, jsme na to připraveni. Tak, dámy a pánové, teď věc, která je také velmi zásadní. A proto jsem psal v tom příspěvku dneska, že nejdřív ta vláda okradla naše občany, důchodce a teď jde na naše obce. To, co se předvedlo v tom minulém týdnu v rámci jednání a rozdělení daní, je totální krádež ožebračení obcí v přímém přenosu. Totální. Ta vláda v podstatě jim hodila takhle tu kost a řekla, tak daně z nemovitostí si nechte. Ale zásadním způsobem změnila rozpočtové určení daní, kdy obce přijdou o desítky miliard, řekl bych, že to bude možná přes 100 miliard. A prostě ty obce si toho, já nevím, jestli nevšimli, četl jsem pár protestních článků nebo něco, ale dámy a pánové, starostové, nebo vy všichni, kdo bydlíte v jakýchkoliv obcích, dojděte si za těmi starosty a prosím vás pěkně se jich zeptejte, z čeho ta obce bude žít, protože prostě ten stát se rozhodl, že ty peníze, které on v současné době dluží a ten dluh narůstá, vezme z kapes obcí. To je naprosto jednoznačná věc. Podívejte se na to rozdělení peněz hazardu. Tam je nejvíc zakopaný ten pes. Víte, já jsem tady pracoval pro společnost Bwin, internetová sázkovka, mnoho lidí mě to vyčítá, ale když budete mít někdy chuť, tak já vám přesně vysvětlím, že ty internetové sázkovky daleko víc pracují s tím, aby nevznikla nějaká závislost než ty kamene. Ale to teď necháme stranou. Málo kdo hazardu rozumí, ale většina lidí se k němu strašně chytře vyjadřuje. Ty lidé nemají vůbec s tím žádné zkušenosti. Nula. Jsou to prostě prázdné floskule. Já tu oblast znám a přesně vím, jak funguje. A garantuju vám, že to, co teď prostě provedli, je sebrání peněz z kapes těch obcí, které prostě na tom, některé z těch obcí to bylo třeba 80-90% jejich rozpočtu. A oni jim to teď prostě reálně seberou. To znamená, místo toho, aby obec měla 65%, tak teď bude mít 22%. A totálně přijde o všechny příjmy z těch peněz.
online sázky se rozdělovaly rovněž tak, ten příjmy z toho online hazardu se rozdělovaly mezi obce a teď si stát vezme 100%. Ty obce přijdou o desítky miliard korun. Je to naprosto hloupé a samozřejmě všichni ti Holanové a hlupáci, kteří nerozumí hazardu, tak tím, že oni říkají, bude tady nulová tolerance a všichni to zakážou a budou to ještě víc omezovat, tak vy si neuvědomujete jednu věc, že vždycky se ten hazard přesune na černý trh, do černých heren, které tady organizují Kosovci a Albánci a další lidé, a tam nemá ten stát z toho ani korunu, ještě je to velmi nebezpečné, ta zařízení nejsou nějak certifikovaná a podobně. To znamená, tahle prohibice hazardu vede jenom k tomu, že ji dostanete na černý trh. To samé, jako se stalo v Americe s alkoholem. To samé. Vy jenom dáte do ruky prostě organizovaného zločinu. Ti lidé nepřestanou hrát. Ne, jenom nepůjdou do heren, které mají nějaká pravidla, která fungují, ale půjdou do černých heren, které organizují Kosovci a různé tyhle ty organizované zločiny. Takže prosím vás pěkně, buďte o té dobroty, když tomu nerozumíte, nevyjadřujte se, nebo se aspoň zeptejte někoho, kdo tomu rozumí. Protože tímhle vůbec nic nevyřešíte. A jenom co se stane je to, že desítky miliard z kapes, z peněz obcí přejdou na stát. Tak prosím, zajděte za vašimi starosty. Ať bydlíte v jakékoliv obci, dejte si tam s ním schůzku a zeptejte se ho, ať vám řekne, o kolik peněz bude mít vaše obec mín příští rok. Díky tomuhle tomu nesmyslu, který vláda připravila. Je to krádež za bílého dne. Vláda si převzala peníze se samospráv. Z kapes obcí. Prostě jim je vyndala z kapes. To není žádné šetření. To není žádné šetření. Jenom jim sebrala peníze z kapes. A já proti tomu jednoznačně stojím a říkám vám všem starostům, místostarostům ve všech českých obcích, prosím vás pěkně, když jsme vás vyzývali v březnu nebo v dubnu, ať přijdete i se svými lidmi, tak my jsme přesně věděli, že tohle se stane a tenkrát jsme vás předtím varovali. Ota Březina vám na to psal dopis. Tak už si to uvědomte, že oni vám ty peníze seberou z vašich kapes a přijďte aspoň tentokrát, protože my vám to neuděláme. My nepotřebujeme, my umíme hospodařit, my vám nepotřebujeme brát vaše peníze. My vám nepotřebujeme sahat do vašich obecních rozpočtů. Velmi důležitá záležitost, opravdu si tam zajděte. Tak a teď kauza Plasy. Plzeň, velmi důležitá záležitost, dámy a pánové. Já už jsem o tom psal a to, co prostě tady předvedl pan Rakušan, pan Zdechovský, pan Semper a všichni tihleti hlupáci, to je nehoráznost. To je nehoráznost, která nemá obdoby vůbec v České republice. Je to zneužití té kauzy k politickému boji. Samozřejmě tím nahráli novináři, protože novináři se nezeptali ani druhé strany, nezeptali se ani svědků, kteří tam byli, kteří viděli to chování. Oni se spokojili s variantou jedné strany. Já teď nebudu spekulovat nad tím, jestli to bylo tak nebo onak. To není podstatné. To oni udělali závěr, že to byl národnostně motivovaný trestný čin, a že za to můžeme my, tedy já, který jsem notabene vyzýval k tomu, aby ke kolektivní vině vůči Ukrajincům nebylo sáhnuto, a varoval jsem předtím asi 10krát a varuju předtím znovu, protože za to nemůžou Ukrajinci, ale vláda, jednoznačně, tak i vůči Tomiu Okamurovi. Takže v tuto chvíli vůbec nevíme, na základě čeho, jaký byl motiv toho člověka. Honzíku Cempře, který nerozumíš, prosím tě právě, nevyjadřuj se k tomu, buď tak hodný. Prostě ty seš analfabet, negramo. Já neříkám, já nespochybnuju, že ten čin se stal. To je, tam k nějakému útoku zcela jistě došlo. Ani neospravedlňuji toho člověka, který to udělal, protože prostě být ženy je něco naprosto pro mě nepředstavitelného. Odsuzuju to. Jakýmkoliv způsobem prostě být ženu je špatný. Ale to, o čem hovořím, je motivace. Vy jste všichni nás odsoudili, a udělali jste právě tu kolektivní vinu, že to byl jenom národnostně motivovaný čin, že ten člověk na ně zaútočil jenom proto, že to byly Ukrajinky. A dnes víme, že to zřejmě, já vám tohle slovo zdůrazňuji, nebyla pravda. Každopádně tady máme jinou verzi příběhu, která je úplně odlišná od toho, co nám vyprávěli ty poškozené. A jsem velmi zvědav, jak to nakonec dopadne s celým tímhletím případem. Ale to, co vy jste říkali, že za to může Reichl a že za to můžou další, mimochodem znovu říkám, já jsem asi 10krát proti všem, kteří byli naštvaní na Ukrajince, říkal, nedělejme tu chybu, neútočme na Ukrajince, chovali bychom se stejně jako oni, stejně hloupě jako oni, prostě kolektivní vina je špatně, za to může vláda. Vidíte, ani to nestačilo, stejně to na mě hodili a dnes ještě vidíme, že ta motivace mohla být ale úplně jiná.
že ta příčina celého toho konfliktu mohla být naprosto jiná a já jsem velmi zvědav, jak to nakonec dopadne. Nejnovější informace říkají, že ta soudkyně, která poslala dotyčného do vazby, se na ten motiv vůbec nezeptala, protože ji nezajímá. Zvláštní, zvláštní. Na jedné straně vidíme, že vazba není uvalená na člověka, který prostě pobodal Roma Brně. Na druhé straně tady vidíme, vazba je uvalena a ještě ani se paní soudkyně nezeptá, z jakého důvodu to bylo. To je prostě něco, co já vidím jako velmi nerovnoměrné a myslím si, že bychom, pokud chceme se dál považovat za právní stát, měli tyhle ty nesrovnalosti řešit. Takže pane Rakušané, pane Cemře, pane Zdechovský, vy jste se zachovali jako hyeny. Vy jste vůbec nečekali na to, jak ten případ dopadne. Vy jste vůbec nepočítali, že je tam nějaká jiná varianta. Vy jste hned zneužili tvrzení jedné strany k tomu, abyste zautočili na nás naprosto podpásově. Tohle je prostě, za tohle je v boxu okamžitá diskvalifikace. A vy si to prostě jednou všechno tohle to vám spočítáme. Věřte mi, že ty účty jednou budete skládat. Za tohle všechno, co děláte. Protože to je prostě věc, která nepatří k normálnímu boji. Já tady neustále říkám, nešiřme kolektivní vinu. Nešiřme nenávist vůči Ukrajincům. Prostě byla by to obrovská chyba, protože prostě mnoho z nich jsou lidé, kteří žijí velmi slušně, kteří prostě se snaží jenom normálně žít a tak dále. A i kdyby mezi nimi byl jeden slušný, tak by bylo špatně tu kolektivní vinu šířit. Protože i on by v tom byl nevinně. Představte si, že máte svoje dítě mezi kolektivem 20 lidí, který něco spáchá. 19 těch lidí se na tom podílelo a vaše dítě ne a bude potrestáno i vaše dítě. Líbilo by se vám to? Asi zřejmě ne. Takže prosím pěkně, nešiřme kolektivní vinu vůči nikomu. Notabene ne kvůli Ukrajincům, protože prostě by to vůči Ukrajincům, protože by to byla obrovitánská chyba. Řada Ukrajinců dokonce ty útoky jasně odsuzuje a říká, že tihle lidé prostě, že s nimi nemají nic společného a že by bylo nejlepší, kdyby se vrátili na Ukrajinu. Takže tohle nedělejme. Já jsem to říkal 10x. Stejně se to na mě snaží hodit a ještě ke všemu se ukáže, že jsou úplně mimo. Jste hlupáci, jste podvodníci, jste lháři, nic jiného. Ani trošku neospravedlňují ten útok, ani trošku ne. A podle mého názoru ten člověk bude odsouzen. To je prostě, ať byla motivace, jaká byla, tak se jedná o ublížení na zdraví. Ale to, že jste si vymysleli, že to byl nějaký člověk, který zastavil v autě a který prostě hned na základě toho, že to byly Ukrajinky, je napadl. A že to za to můžeme my, protože my to tady vyvoláváme, tak to je absolutní lež. Absolutní lež. A vy to moc dobře víte a jenom prostě se snažíte nás zastavit, jenže se vám to stejně nepodaří, protože lidé už ty vaše lži prokoukli, už je vidí, už to chápou a už vám nevěří ani slovo. Ani slovo. A můžete si za to sami. Ještě k právním aspektům, prosím vás pěkně, když už vidíme, když jsme se bavili o těch vazbách, tak my tady máme prostě člověka, který znásilnil a pohlavně zneužil 6 chlapců ve věku 10 až 14 let a odejde od soudu s podmínkou? To někdo myslí vážně? To opravdu ten krajský soud v Brně tam zavřel obě oči nebo co dělal v tu chvíli? Prosím vás pěkně, že to byl nějaký exces, že ten člověk žil slušně, to mě ale vůbec nezajímá. To není jeden případ, to je 6 chlapců ve věku 10 až 14 let? Dovedete si představit, že máte syna, 10letého syna, někdo ho znásilnil a pohlavně zneužije a jde od soudu domů s podmínkou? To, kde to jsme? Za verbální trestné činy, já znovu říkám, já se velmi otevřeně distancuji od Tomáše Čermáka, a prostě dostat 5,5 let za to, co řekl, je absolutní nesmysl. Tak ten člověk jde na 5,5 roku do vězení a tady ten člověk, který pohlavně zneužívá znásilnění 6 kluků ve věku 10 až 14 let s podmínkou, že se údajně jedná o slušného člověka, že to byl jenom exces? No tak to jsme, dámy a pánové, to není banánová republika, to je anarchie. To nemá s právním státem vůbec nic společné. Vůbec nic. A do toho přijde zpráva, která moc nebyla publikovaná, ale já vám ji tady pošlu. Muž ze Zábřehu, který napsal na Facebook, že v Zábřehu nějaký Ukrajinec napadl dívku, mladou slečnu, a že ji chtěl znásilnit, a že ona se ubránila a začala utíkat a tak dále a tak dále. Tak policie toho člověka obvinila ze šíření poplašné zprávy. A tady máme napsáno, k tomu já vám to přečtu, policisté svobodního oddělení Zábřeh mu v neděli dopoledne sdělili podezření ze spáchání přečinu šíření poplašné zprávy. V případě prokázání viny mu hrozí mimo jiné až 2 roky za mřížemi.
Samotným incidentem slovního napadení ženy se policisté dále zabývají a totožnost muže, který měl atakovat, znají. Tak dámy a pánové, pokud k tomu incidentu došlo, tak to nemůže být ze zákona šíření poplašné zprávy. Jestli ten člověk si myslel, že to byl Ukrajinec a nebyl to Ukrajinec, a i kdyby si to vymyslel, tak to není šíření poplašné zprávy. To absolutně neodpovídá tomu trestnému činu, je to mimo trestní zákoník, je to totálně protiprávní jednání. A já tady z toho místa vyzývám policii České republiky, přestaňte už jednat na společenskou objednávku. Já si tyhle případy, věřte mi, že si je všechny zaznamenávám a prostě jednou, až budeme, u vlády a my budeme, tak je všechny znova zpátky otevřu. Tohle je prostě jednání v rozporu s trestním zákoníkem, naprosto jednoznačně. Pokud se ten incident stal, tak nemůže to být šíření poplašné zprávy. To je absolutní nesmysl. Pánové od policie, seberte se. Fakt se seberte. Tohle prostě není trestný čin. Já chápu, že je na vás tlak. A nebudu ale akceptovat jednou, až budete říkat, my jsme jenom plnili rozkazy. Nebudu to akceptovat. Pokud prostě máte jenom trochu svědomí a trošku cit pro právo a spravedlnost, tak nepodléhejte těm společenským objednávkám. Kdyby ten člověk tam napsal, že to byl Rus, tak žádné trestní stíhání nebylo. Kdyby napsal, že to byl Čech, tak žádné trestní stíhání nebylo. Žádné. Jenom proto, že je tam to slovo Ukrajinec, tak ho chcete trestně odstíhat. Dámy a pánové, pokud někdo toho dotyčného znáte, máte na něj kontakt, dejte mi vědět. Já ho velmi rád budu obhajovat. Opět zdarma, protože prostě tuhle kauzu na 1000% vyhraju. To není šíření poplašné zprávy, ani kdyby čert na koze jezdil. Ani náhodou. To vám teď tady odpřísáhnu a dávám na to svůj diplom. Takže pokud ho někdo znáte, toho člověka, dejte mi vědět. Já se ho velmi rád zastanu, protože prostě policie překračuje svoje pravomoci. A já vám říkám, pánové, přestaňte jednat na společenskou objednávku. Je to něco, co je prostě protiprávní. Uvědomte si to, že se prostě zaprodáváte s režimem, který je prostě jednoznačně totalitní, který prostě vás tlačí k tomu, abyste stíhali případy jenom na základě toho, že se to společensky hodí a že se pak tím policie může chloubit na Twitteru. Přestaňte to dělat. Jste policisté, chovejte se podle toho. Znám vás desítky, stovky, učil jsem na policejní akademii. Drtivá většina z vás, chlapi i dámy, jste naprosto vynikající lidi. Odvádíte perfektní práci, klobouk dolů před váma, já se vás hrozně moc vážím. Konec konců proto jsem na tu policejní akademii šel, já jsem za to učení za měsíc dostával 3500 korun, jenom pro vaše informace. Takže to bylo úplně směšné, já jsem učil, protože mě to bavilo. A chtěl jsem prostě s těmi policisty fungovat. Takže prosím pěkně, já vím, že celá řada z vás odvádíte fantastickou práci. Dovedu si představit ten tlak, který na vás je ze strany státních zástupců a všeho. Pokud bude, dejte mi vědět. Já se před toho státního zástupce postavím a ubráním i vás. Aby na vás tímhle tím způsobem netlačili. Protože tohle si ten státní zástupce prostě nemůže dovolit. Nikdy. Za žádnou cenu. Prosím tedy, jestli ho znáte, toho člověka, dejte mi vědět. Já se ho velmi, velmi rád zastanu. Mimochodem, poslední věc dneska na Slovensku. Byla zatčena paní Adriana Krajníková, advokátka, která bojovala tvrdě proti covidu. Ještě k tomu nemám detailní informace, na základě čeho ji zatkli, ale považuji to rovněž za součást předvolební kampaně, předvolebního boje. Uvidíme s výhradou toho, že to ještě mohlo být jinak. Každopádně prostě tahleta advokátka byla vyloučena z advokátní komory, protože prostě šla tvrdě proti těm covidovým praktikám. Dneska i policie zatkla. Nevím, co se bude dít tady, jestli budou se zatýkat lidi i tady, jestli půjdou si pro mě, já nevím co, ale to všechno není podstatné. Tenhle stát a jeho budoucnost je daleko důležitější než každý z nás jednotlivců. I kdyby zítra žádný Reichl nebyl, tak vy prostě 16. září musíte přijít na ten Václavák. Musíte, i kdyby prostě stokrát nebyla. Musíte, protože to je prostě budoucnost téhle země, budoucnost České republiky, budoucnost našich dětí přesahuje stokrát, tisíckrát kohokoliv jednotlivého z nás. O to tady přece v tuhle tu chvíli jde, ne o žádné jednotlivce. Pojďme si to prosím pěkně uvědomit. Tak, tohle je věc, která se týká v podstatě toho právního aspektu. No a ještě musím říct jednu věc a to je to, že opravdu se nám, co se týče demonstrací, obrovsky se nám plní autobusy, jsem za to strašně moc rád. Opravdu nám poslal peníze i člověk, který má velmi prestižní mezinárodní ocenění a děkuju mu za to, prostě jsou to lidé, kteří opravdu pomáhají tak, jak můžou a velmi si toho vážím. Roznášíte letáky, budeme mít teď inzerát,
v celoplošném tisku. Prostě snažíme se maximálně informovat ty lidi, aby došli. Tady mám ještě jednou číslo účtu, pokud můžete. Znovu říkám, mnoho lidí nám posílá peníze s tím, že říká, že nemůže dorazit, buď to ze zdravotních důvodů, nebo s tím, že jsou třeba někde v zahraničí, nebo mají práci a tak dále a tak dále. Takže to je v podstatě věc, která nám obrovským způsobem pomáhá, umožňuje nám to rozšiřovat. Ty autobusy se opravdu plní ze všech možných stran. Já jsem za to strašně moc rád a moc vám děkuju. A chtěl bych říct k tomu několik poznámek, které považuji za velmi, velmi důležité. První věc je to, co jsem teď četl od vás, že SPD měla svolat demonstraci, nebo svolala demonstraci na 22.9. do Českých Budějovic. Kolegové z SPD, já na vás nechci útočit. Já opravdu, prostě v tuhletu chvíli, mým jediným soupeřem je vláda. Ale co tímhle dokazujete? Co tímhle dokazujete? Že uděláte truc demonstraci o 6 dní později v Českých Budějovicích, kam vám přijde 300 lidí? Pomůže to něčemu? Jde vám opravdu jenom o vlastní sebepropagaci? Nebo chcete v tuhletu chvíli opravdu se zatáhnout za ten jeden pro vás a něco udělat? Vy se neustále zaštiťujete spoluprací, ale přitom to vůbec není pravda. Podívejte se, pokud SPD říká na jednu stranu, že nemůže spolupracovat s PRO, protože mají jiný názor, máme jiný názor na Evropskou unii a na NATO. A jedním dechem říkají, že jejich přirozeným koaličním partnerem je ANO. No tak ANO má nějaký jiný názor, nebo ANO chce vystoupit z Evropské unie, já si to nemyslím. Takže u PRO vám to vadí a u ANO vám to nevadí, s těmi půjdete do vlády. Prosím pěkně, mnoho lidí vám říká, že v podstatě jste jenom podnikatelský projekt a tak dále. Udělejme zatím čáru, já vás za to nechci kritizovat. Pojďte dokázat, že to tak není. Nedělejte truc akce, které slouží jenom proto, aby rozmělnili ten tlak, aby vy jste se tam sebe prezentovali. Já vás žádám, já jsem přesvědčen, že je tady třeba celá řada i voličů SPD. Jděte na stránky těch lidí a napište jim tam, ať se proboha zapojí. Vy mě neustále píšete, ať se spojíme. Oni tu nabídku mají. Já jsem v životě žádnou od nich nedostal, aby někde vystupoval. A prostě místo toho, aby se spojili, aby jsme šli opravdu jedním tahem proti té vládě, tak se udělá trus demonstrace o 6 dní později v Českých Budějovicích. Na co? Na co? Prosím pěkně, znovu říkám, neberte to jako kritiku, berte to jako výzvu, berte to jako výzvu k tomu, že pokud vám skutečně záleží na téhle zemi a nikoliv na tom, co vás velmi často z toho lidé obvinují, že prostě jenom chcete sedět v poslanecké sněmovně a brát peníze a tlachat, tak se pojďte prosím vás pěkně zapojit. Měli jste tu nabídku minulé, využili pan Foldyna, pojďte prosím znovu. To samé platí pro ANO. Pojďte, ukažte, že se nebojíte toho, že vám tady vzroste nějaký konkurent. My nejsme konkurent, my stojíme na stejné straně barikády, protože prostě pokud se nespojíme, tak ta pětikoalice tady bude vládnout dál, udělá si korespondenční volby a prostě spojí se ještě napříště s ČSSD a s dalšíma a prostě bude se tady za každou cenu chtít udržet u moci. Tak pojďte to jednou dokázat a pojďte prosím s námi. Nedělejte truc akce, nedělejte to, že se něčeho někde bojíte. Pojďme zatáhnout za ten jeden pro vás. Berte to prosím jako výzvu, ne jako kritiku. Velmi bych si toho vážil. A druhá věc, té jsem se chtěl věnovat. Mě inspiroval obrovsky včera výrok Jany z Věrte Gamplové, která napsala na Facebooku opravdu krásnou věc a to je to, že vlastně jí vůbec nemůže odradit nějaká ta slova o tom, že se to nemůže povést a tak dále. Já to přečtu, ten její výrok. Proč to děláte? Stejně to nemá cenu, přehlasují vás, je to zbytečné, já už ničemu nevěřím, že se na to nevykašlete. A Jana k tomu napsala, pro mne zcela cizí, nesrozumitelná řeč jiné planety, když jde o mou zemi a o naši budoucnost. Naprosto přesně to tak je. Dámy a pánové, nejčastější výtka, kterou, nebo jaksi takový, jaksi nesouhlas, nebo cokoliv, jaksi výhrada k tomu, k té demonstraci je, oni stejně neodstoupí, ani kdyby nás tam bylo 500 000. Tohle je ale přece přesně to, co oni chtějí, abychom si mysleli. Já vám k tomu dám prostě příklad, abyste si to představili. Oni stojí na hradu, který je postaven z papíru, který prostě kdybychom zatlačili všichni najednou, tak padne během chvilky. A z toho hradu díky těm megafonům, které mají v podobě České televize a Seznamu na nás křičí, my si z vás nic neděláme, nám je to jedno, my stejně neodstoupíme.
A nás je pod tím hradem neuvěřitelné množství, které už prostě nechceme, aby nám tihleti lidé vládli. A půlka lidí v tu chvíli řekne, aha, vidíte, oni říkají, že neodstoupí a mají ty hradby a mají, říkají, že prostě ty hradby stejně nikdy neprolomíme. Takže ani kdyby nás tady bylo dvakrát tolik, tak my prostě nemáme šanci, protože ty hradby jsou kamenné a oni prostě říkají, že neodstoupí. Vždyť vám lžou jako ve všem ostatním. Prostě řeči, ani kdyby se to nepovedlo, mě nezajímají. Ani kdyby nás tam bylo 500 000. Věřte mi, že až nás tam bude 500 000, tak to prostě padne. Ta vláda nemá šanci takový tlak ustát. A vy jim nevěříte nic. Vy nevěříte nic, co řekne Česká televize. Vy nevěříte ničemu, co řekne Fiala nebo Rakušan. A věříte tomu, že říkají, že si z toho nic nedělají? Tomu jedinému věříte? Oni přece vám neřeknou do očí, tak toho se bojíme hodně. Jestli tam přijde 500 000, tak my končíme. No to vám přece neřeknou, co čekáte od ní. Takže prosím pěkně, tak jak napsala Jana, jde o naši budoucnost, jde o naši zem. A i kdyby se to 100krát nepovedlo, tak tam přece musíme stát. Tak prosím pěkně, pojďme ten Potěmkin rozbourat. Já to beru, tu vaši výhradu, řeknu, že beru, až tam těch 500 000 bude a s tou vládou se nic nestane. Tak v tu chvíli nebudu mít nejmenší problém vám to uznat. Ale do té doby, prosím vás pěkně, mě nepíšte, ani kdyby nás tam bylo. Tak ať nás tam je 500 000 a pak se uvidí. Nebude to nejlepší, alespoň ten vzkaz té vládě, že už jich máme dost, že už prostě s nimi, protože prostě to je nejlepší vzkaz. To, že se v médiích píše a průzkum a už jenom 2%, to nic z toho se ani neblíží tomu vzkazu, když nás tam prostě bude plné náměstí. Nic z toho. V tu chvíli teprve všichni uvidí, jak ta situace na tom skutečně je. A my jsme prostě připraveni to stupňovat, my jsme připraveni, pokud zaplníme Václavák, udělat Letnou, ale prostě potřebujeme k tomu vás. Potřebujeme k tomu vás a potřebujeme lidi, kteří nehledají výmluvy. Já prostě nechci, abychom tam stáli a část těch lidí řekla, no, ale oni, ty hradby nepadnou, ty hradby jsou moc pevný a to já jako, to tam nepůjdu. A druhá část, která řekne, hele, tamhle ty už jsou moc napřed, oni by tam mohli být u těch hradeb dřív, tak radši jim budeme házet klacky pod nohy, aby tam zas tak brzo nebyli. A prostě to jsou přece všechno věci, které nás jediné brzdí od toho, abychom to dokázali. Víte, já nemám rád všechny ty řeči, když mě někdo píše, za to můžou ti a za to může Evropská unie a za to může NATO a za to může vláda. Ne, za to můžeme jenom my. Za to celou vinu na současné situaci v České republice neseme pouze a jenom my, že jsme dopustili, aby nám tady vládl Fiala a Petr Pavel. Protože jsme se nedokázali sjednotit, protože jsme neustále hledali malicherné rozpory, neustále hledali detaily, které nás rozdělují, místo toho, abychom se sjednotili. Já vám garantuju, že kdyby byl zítra předsedou vlády, tak vám Evropská unie pozítří už nebude vadit, protože prostě tu evropskou, tu von der Leyenovou a všechny ty lupáky a byrokraty odkážu do patřičných míst a vyjednám tady pro Českou republiku daleko lepší podmínky, než mají všechny ostatní. To Fiala nikdy neudělá. My nejsme žádnou obětí. Nehrajme si na to, že to všechno za to můžou ti ostatní a my ne. Je to jenom na nás. A kdo prostě v tuhle tu chvíli hledá výmluvu a bude říkat, ale oni neodstoupí, a to pro, a ten Reichl, je ještě jednou. I kdybych tam nebyl, tak musíte 16.9. přijít. I kdybych tam já nebyl. Není to o Reichlovi, není to o pro, je to prostě o budoucnosti téhle zemi, o tom, že už se dál nesmíme nechat ničit a devastovat vládou Petra Fialy. To je to nejdůležitější. A pokud se to nepovede, tak tu vinu a tu odpovědnost budeme nést zase my všichni. Ne Evropská unie. Nehrajme si na chudáky, že oni s námi něco. Ne. Kdyby my jsme se dokázali sjednotit, kdyby my jsme si zvolili vládu, která té Evropské unii jasně vymizí prostor a řekne, do tohohle nám vůbec mluvit nebudete, tak je ta situace tady úplně jiná. To znamená, to, že situace je tady taková, jaká je, tak je prostě naší vinou. A i kdyby žádná Evropská unie nebyla a měli jsme takhle slabou vládu, tak pořád budeme posílat zbraně na Ukrajinu. Pořád nebude problém tam poslat 45 miliard na pomoc, která se rozkrádá horem dolem a okrást tady o 19 miliard důchodce. Pořád tady budeme mít tenhle právní systém, který tady je prostě jednoznačně nespravedlivý. Pořád tady bude omezování svobody slova. Pořád tady bude plundrování, ekonomické plundrování naší země. To dělá ta vláda. A my tu vládu držíme u moci tím, že nejsme schopni jednou jedinkrát zatáhnout za jediný provaz. Protože prostě drtivá většina lidí už tuhle vládu nechce. Tak prosím pěkně, nehledejme výmluvy, pojďme tam v co největším počtu, pokud zaplníme Václavák, půjdeme na Letnou a pak ta vláda padne.
A jestli po půl milionu nepadne, tak se vám mile rád omluvím a řeknu, vidíte, měli jste pravdu, tak tato vláda ustála. Ale dopředu to vzdát a říkat, ani kdyby, to je mentalita, kterou já nemám. Za tuhle zemi já tam půjdu 100x, 1000x a 1000000x a prostě budu pořád bojovat za to, aby se tohle tady nedělo, protože to jsou konkrétní osudy konkrétních lidí a nakonec to dopadne na nás všechny. Nikdo z nás z toho nevyjde. Věřte mi. Ekonomicky, bezpečnostně, právně, z hlediska svobody slova, tak jako to bylo za komunismu, za toho minulého režimu. Začínalo to tím, že šli po Miladě Horákové, po Heliodorovu Píkovi, pak šli po vlastních, jako byl Rudolf Slánský a další, a nakonec by se v nesvobodě ocitla celá země. Celá země. Tak prosím pěkně, nedopustme to znovu. Nedopustme to znovu, jde o naši zem, jde o naši budoucnost. A nehledejme výmluvy, hledejme způsoby, jak to udělat. Jestli nebude fungovat tenhle, budeme hledat jiný. Půjdeme pořád dál. Mnoho lidí dneska říká, ať se k nám přidá policie, ať se k nám přidá armáda. Oni by se možná i přidali, kdyby nás tam bylo 500 tisíc. Ať se k nám přidají odbory. Ono to není jednoduché tu stávku vyhlásit, já nechci teď tady vůbec se zastávat středuly, ale mnoho lidí, kteří prostě by chtěli jít do stávky, tak oni tím poškozují svého zaměstnavatele, který se chová fér. Ti lidé nepracují ve státním sektoru, oni pracují v soukromém sektoru. A prostě oni nechtějí dostávky tak, aby poškodili svého zaměstnavatele. Protože prostě v tu chvíli ten jejich zaměstnavatel bude tratit, ne ten stát. A půjdou do toho až v momentě, kdy prostě uvidí, že ten tlak je opravdový a že tenhle národ se konečně zvedl. Že jsme konečně prostě přestali si hledat neustále ty výmluvy, ale ono to nejde a ono to stejně nevyjde. A i když uděláme tohle, tak to nevyjde. Dámy a pánové, lidé jako byli, jako je Čelakovský, Palacký, Tyl a další drželi tenhle národ pod Rakouskem Uherskem s tím, že věděli, že to Rakousko-Uhersko se jen tak nerozpadne. A nebýt jejich práce, tak nebyl ani rok 1918. Masaryk, Kramář, Rašín, všichni navazovali, tito lidé navazovali na práci těch, kteří tu pochodeň udrželi. A naší povinností je v tuhle chvíli udělat maximum pro to, aby tahle vláda padla, ale když už nepadne, tak alespoň držet pochodeň. Držet pochodeň, na kterou třeba jednou naváží naše děti nebo kdokoliv další. Tohle je naše povinnost vůči tomuhle státu, vůči tomuhle národu. Povinnost všech, tak jak říkal Donald Trump, kteří tuhle zemi milují. Protože my bojujeme proti těm, kteří ji nesnáší. Děkuju vám moc za pozornost, obrovsky si toho vážím. Věřím, že prostě tohle všechno dobře dopadne, protože prostě, tak jak říká klasik, když to nedopadlo dobře, tak ještě není konec. A já věřím, že ten konec nakonec bude pro nás pozitivní a že to společně zvládneme, protože tahle země si to zaslouží. Dejme prosím České republice naději. Dejme České republice naději na to, aby mohla znovu prosperovat, aby se naplnil její potenciál, obrovský potenciál, který tahle země má. Já prostě nechci, abychom teď litium, které máme ve svých rukou, zase znovu odevzdali do Německa. Nechci. Udělal všechno pro to, abychom to nedopustili. Už jsem to říkal mnohokrát, litium musí těžit české firmy a musí tady vyrůst nový kompletní obor zpracování toho litia, protože tam budou ty pracovní místa s vyšší přidanou hodnotou a v tu chvíli se nám začnou zvyšovat platy a v tu chvíli začneme dohánět tu západní Evropu, co se týče platů, ne prosím vás, co se týče migrace a podobně. Nechci na západní Evropu, chci českou cestou, ale českou cestou, která není cestou koloniální. Cestou, která je sebevědomá, která vede k prosperitě, k bezpečnosti, ke svobodě a k suverenitě. Dejme prosím České republice šanci a dejme jí naději. 16. září 2023 na Václavském náměstí. Každý z vás, kdo tam přijde, tak přispěje k tomu, že tahle země získá znovu naději. Moc vám za to děkuji. Přeji vám krásný večer. Pokud máte člověka, který zná toho muže ze Zábřehu, dejte mi vědět, rád mu pomohu. A pojďme všichni do toho. Je to jenom na nás. Přeju hezký večer, ať je naše vlast, ať je Česká republika. Děkuju a nashledanou.